Hasičský záchranný zbor, krajské operačné středisko, vyrozumívací správa. Pro poslech zprávy stiskněte jedničku. Výjezd jednotky. Dostavte se do požární strojnice. Velký tajný přání, stejně jako můj táta u dobráků být. Teď žiju šťastný život se svou ženou, která mi však brání. Když zazní siréna, jí druhé zachránit. Je to mé poslání, pro které ona pochopení nemá. Tvrdí, že ostatní jsou pro mě přednější. Trochu mi křivdí, přece běžím, odkud jiný cestu hledá. Ve světlech majáku je život krásnější. Možná jindy všechno vynahradím. Máme výjezd, lásko má, zase sama půjdeš spát. Bez naší práce svět si neporadí. Teprve pár dní to bude, co jsem člověk šťastně rozvedený. Hasiči se postarali, abych nebyl sám. Co mě stará opustila, život přines nečekaný změny. Na co láska, když v útoku běžím pro pohár? Máme výjezd, lásko má, a já pomoc pospíchám. Možná já sama půjdeš spát, bez naší práce svět si neporadí.